21. století. Dobrý večer, vítáme všechny posluchače Rádia Aplaus a vítáme vás u dalšího dílu pořadu 21. Dnes se zaměříme na astronomii a dalekohledy, ale možná teď jsem trošku předběhla, protože nejraději teď vám chci představit naše vzácné hosty. Ve studiu jsou se mnou rovnou dva hosté. Tradičně je se mnou redaktor časopisu 21. století, protože náš pořad vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století. Takže prvního uvítám redaktora Pavla Polcara. Dobrý večer. Dobrý večer. A je tu s námi ještě jeden host, je to velmi vážený host, protože k nám vážil dlouhou cestu od Hradce Králové a my si ho velmi vážíme. Tím hostem je amatérský astronom a astrofotograf Zdeněk Bardon. Já vás vítám ve studiu, pane Bardone. Dobrý večer. Takže, vážení pánové, my si dnes budeme povídat o astronomii a o dalekohledech, ale ještě než dám slovo panu Bardonovi, protože on má hodně, co nám bude vyprávět k tomuto tématu, tak já tradičně poprosím pana redaktora Pavla Polcara, aby nám uvedl vlastně to květnové vydání časopisu 21. století. Vy jste napsal téma měsíce a ještě vás požádám, vyberte nám, co by si čtenáři určitě měli v tom časopise v květnovém měli přečíst. Tak jak už to bývá zvykem, tak i v tomto čísle pestrá škála různých článků. V tom květnovém můžou čtenáři najít například, jak vypadá budoucnost prevence viru HIV, či jak evoluce využívá geny, nebo láska očima vědy. Rozhodně by neměli přehlednout ani speciál časopisu, který se tentokrát věnuje tématu Varšava proti hákovému kříži. Ale i ve stálých rubrikách je rozhodně co objevovat. A najdete tam ještě i nějaký další článek, který by se týkal právě i tohoto tématu? Já myslím, že jsem tam nějaký zahledla. A teď se vás asi myslím astronomy. Byl, ale nespomenu si přesně. Ne. No a zeptám se vás ještě k tomu vašemu článku. Tak co všechno vlastně v tom článku uvádíte? Na co se zaměřujete? Jaký je váš úhel pohledu na tu astronomii a na ty astronomické nástroje a hlavně dalekohledy? Tak já tam začínám klasicky historií dalekohledů, jejich rozřazení, kdy vlastně vznikly, rozřazení na refraktory a reflektory, neboli tedy zrcadlové a čočkové dalekohledy. Poté se věnuji, mám tam vyjmenované 4 velikány, které sledují noční oblohu, například třeba Spitzerův vesmírný teleskop, nebo potom tam mám VLT, Very Large teleskop, který se nachází v Chile. Pak se tam věnuju Hubbleovu teleskopu jako nejstaršímu vypuštěnému teleskopu a nahlíží tam i trošku na budoucnost, co bude. Tak a já se vás teďka zeptám úplně osobně. Co vás láká, nebo co vás kdy lákalo na astronomii? Tak je to určitě taková ta všeobecná zvědavost, co se nachází dál, než kam dohlédne obyčejné oko. Že? A byl jste někdy, my vysíláme z Prahy ze Suchdola, a vy jste také z Prahy, že pane redaktore, a byl jste někdy v Národním technickém muzeu se podívat? Byl jsem v Národním technickém muzeu. A byl jste se podívat na největší sbírku astronomických přístrojů v České republice? Přímě nebyl. No a já jsem si právě dala tu práci, že jsem se vydala do Národního technického muzea a vyspovídala jsem tam inženýra Antonína Švejdu. Tak teď se ho pustím. Jsi v Národním technickém muzeu z těch exponátů, které se týkají astronomie. No, já bych si dovolil pozvat posluchače do Národního technického muzea, do expozice astronomie, která je svým způsobem jedinečná.
Je to vlastně jediná expozice astronomie v Česku. Ta naše expozice představuje tedy astronomii a astronomické přístroje. Je známo, že astronomie v českých dějinách, v českých zemích hrála významnou roli. Ať se podíváme do přelomu 16. nebo 17. století, doba rudolfínská, kdy tady působili Tycho Brahe, Johannes Kepler, Tadeáš Hayek z Hayeku. Byli tu významní konstruktéři přístrojů jako Jos Birgi a Rasmus Habermehl. Pak postoupíme o kousek dále do 18. století, to je zase významné tím, že bylo založeno observatorium v Klementinu, to znamená, byla to astronomická observatoř, bylo tam i matematické muzeum a navíc ještě meteorologická observatoř. A když se dále posuneme, tak se dostáváme na přelom 19. a 20. století, kdy vznikla hvězdárna na Ondřejově zásluhou Josefa Jana Friče, který budoval jako svoji soukromou observatoř a později předal československému státu. No a samozřejmě v současnosti mají také čeští astronomové co říct světu, protože čeští astronomové jsou součástí Evropské jižní observatoře a Evropské astronomické unie a dalších společností, takže společně pozorují například v českých Andách a podílejí se na různých současných projektech astronomie. Jak jsem vlastně hovořil o těch jednotlivých epochách, tak my z každé té epochy tady něco máme. Tak když se podíváme třeba na tu nejstarší dobu, tak my tu máme například sluneční hodiny z dílny Erasma Habermela. Ale máme tu i sextanty, ty slavné tychonské sextanty, sextant Erasma Habermela, Josta Birgiho. S tím největší pravděpodobností pracoval Johannes Kepler. Takže my tu máme jeden exponát, kterého se Kepler dotýkal. Když se podíváme na dalekohledy, tak tady stojíme vedle dalekohledu Merc mnichovské firmy a tenhle dalekohled vlastnil slavný český astronom Selenograf, tedy astronom, který pozoroval měsíc a který kreslil mapu měsíce, Karel Anděl. Tady zrovna stojíme vedle Cajzova dalekohledu a ten měli čeští astronomové v roce 1936 na výpravě na Sibiři za zatměním slunce. Kolik tu máte místností a celkem kolik těch exponátů tady je? Tak my máme ve sbírce astronomie zhruba 500 předmětů a tady v té expozici je asi polovina přístrojů vystaveno. Ta expozice astronomie je rozčleněna vlastně do 7 částí, to je úvodní část, a potom 6 částí podle jednotlivých druhů přístrojů, to znamená sluneční hodiny, úhloměrné navigační přístroje, astrometrické přístroje, dalekohledy, dále jsou to matematické a kartografické pomůcky a na závěr demonstrační pomůcky. Tady je takové to nejlepší, takový vlastně vrcholový vzorek té naší sbírky. Takže jsou tu vlastně přístroje od 16. až do 21. století a mimo jiné tu máme také jeden přístroj z 15. století. A to je sice astroláb, je to pozdnegotický astroláb, který byl datován zhruba do roku 1450. Takže těch přístrojů je tu spousta, jsou to samé nádherné přístroje. Takže ten z toho 15. století je nejstarší. Ten je nejstarší, no a mezi ty nejnovější patří přijímací stanice GPS, navigační stanice a nebo dalekohled. Máme tu například současný moderní dalekohled firmy Meade ze Spojených států, ten myslím, že byl vyroben v roce 2009. Tak to byl pan inženýr Švejda z Národního technického muzea a posloucháte rádio Aplaus, posloucháte 21. A už v dalším vstupu dám slovo amatérskému astronomovi a astrofotografovi Zdeňku Bardonovi. Ale teď už písnička a tu jsem pro vás vybrala takovou svižnější. Jedna dvacítka. Dvacáté první století.
Posloucháte 21. Posloucháte nový díl, který je věnovaný dalekohledům a astronomii. Se mnou ve studiu jsou dva hosté, je to redaktor Pavel Polcar a také je s námi tady Zdeněk Bardon, astronom, amatérský astronom a astrofotograf, a já bych ho teď ráda vyspovídala, jak to s ním bylo, protože já jsem vás, pane Bardone, našla na internetu a našla jsem krásné fotografie a krásné povídání a byl tam i takový hezký úvod, jak jste se vlastně dostal k astronomii, jak se člověk dostane k astronomii. No, v mém případě je to náhoda, protože když se datoval rok 1973, tak jsem jako 12letý objevil v časopise ABC mladých techniků a přírodovědců článek, který pojednával o objevení komety, kterou objevil český profesionální astronom Luboš Kohoutek, který působil v Hamburku. A zároveň s ním, s tím článkem, tam byl návod, jak si vyrobit dalekohled z papírových trubek a čoček z brýlí. A já jsem teda neodolal, což je teda ošklivý, ale rozebral jsem babičiny nejoblíbenější brýle, postavil jsem dalekohled. Jak s oblibou říkám, už ani výprasky nedokázal vrátit zpátky, nicméně obří kůň s názvem astronomie už zůstal. Perlička je v tom, že tu kometu jsem samozřejmě neviděl, protože myslel jsem si, že ji vidím, ale neviděl jsem, protože jsem o astronomii nevěděl nic, ale postupně se z toho vyprofilovala touha zachycovat to, co jsem viděl. Až když mě bylo 15, tak jsem získal vlastně dnes již muzejní kus dalekohled od firmy Srp a Štýs, což byla prvorepubliková špičková firma. Já bych si dovolil říct, že to byl takový český Zeiss. A oni vyráběli úžasné dalekohledy a já jsem to získal za tenkrát horentní sumu 300 korun z pozůstalosti jednoho amatérského astronoma. V kterém roce to bylo? To bylo 1976. To ještě bylo mléko, litr mléka za 3 koruny. No, to je možný. Opravdu to byla velká suma. Byla to velká suma, no. Mám ho dodnes. A jeho cena roste, bych řekla. Já myslím, že ani ne, ale spíš je to o tom, že mi připomíná ty lidi, kteří mě vlastně provázeli na té cestě nadšení v astronomii, a je to vzpomínka. To není o penězích, to je skutečně relikvie a jako fajnová věc. Domácí poklad. Takový domácí poklad, no. A já jsem zjistila, že vy už máte vlastně i vlastní observatoř. Jak může mít člověk vlastní observatoř? No, já jich mám několik. Já jsem si první observatoř jsem si postavil z disketové mechaniky sovětského sálavého počítače, co zní legračně, protože dneska už disketové mechaniky vůbec nejsou, ale tenkrát disketové mechaniky byl velký jako auto. A můj kamarád, který možná mě teď poslouchá, tak mi jednou přišel a říkal, mám pro tebe observatoř, což byla teda ta bedna. Jo, ale jako když jsem viděl, že už zhmotnění toho vědeckého pracoviště nebo na zahradě, tak jsem to z ty bedny postavil, dovnitř jsem si postavil vlastně tu montáž rovníkovou, která vlastně eliminuje otáčení zeměkoule, kterou jsem si taky postavil, protože já pocházím z té generace, která si musela všechno vyrobit, protože nešlo nic koupit, samozřejmě. No a v tom byl ten dalekohled Srp a Štýs a dlouhá léta jsem s ním pozoroval a ta bouda existuje do dneška, dneska je to už teda sklad židlí. Nicméně s příchodem elektronických kamer jsem zjistil, že venku mrznout je naprostý nesmysl a že je lepší si natáhnout drát do sklepa, pozorovat z tepla. Takže pak už to nebyl jeden drát, bylo to celý svazek a výsledkem toho byla robotická observatoř, která nakonec je na střeše mého domu, která umí pozorovat úplně sama. A já jsem, trvalo to teda 8 let, než jsem se tím prokousal, protože dneska nemůžete přijít do krámu a řeknete, já chci jednu robotickou observatoř a oni vám ji zabalejí a dají mi v krabici, taková věc neexistuje. Ne. Takže si ji musíte postavit. Tak já jsem pokusů a omylů. Tak, jako řeka krve a slz.
A vznikla z toho takováhle observatoř, která mimochodem byla předlohou pro robotizace mnohem větších dalekohledů. Nicméně já jsem s hruzou zjistil, že sice ta observatoř sama fotí, ale já se připravil o zážitek. O zážitek byl pod oblohou. O zážitek si zanadávat nad stávkující technikou, nad počasím, dát si kapku čaje s ohnivou vodou, to jsem asi neměl říkat, ale jako to k tomu patří. A prostě mít ten zážitek a tu fotografii si zasloužit. O to v podstatě jde. Ten vítr a zpěv ptáků nad ránem, ne? No, ono je ticho ráno, že jo? Ale je to takový, že jo, ta třetí hodina, se říká v astrologii hodina mágů, tak to je takovej, když už jako člověk otiskne hlavu do klávesnice únavou, tak to je taková ta správná hodina na ty zážitky a pořizování těch snímků. Ano, tak jsem si postavil ještě jednu observatoř, tudíž třetí na své zahradě, dřív než teda moje žena stačila na tom místě vyzázet nějaké kytky. Takže mám v podstatě tři. Tam to už je teda mrtvý, ta stará, ale ty dvě jsou samozřejmě funkční. No, pro ty, kteří nemají možnost si postavit žádnou observatoř, ani na zahradě, ani doma, tak bych určitě doporučila návštěvu nějaké observatoře. Asi ta nejslavnější, nejznámější česká, to je Ondřejovská. Ano, samozřejmě. Česká republika je zajímavá tím, že má neuvěřitelnou hustotu observatoří. Jak lidových, tak teda soukromých. Většina amatérských astronomů jsou zároveň popularizátoři, protože chtějí zprostředkovat nějaký zážitek i ostatním lidem. Dělají to zadarmo, jako tam nejde o peníze. A vstupy na hvězdárny jsou většinou směšní. A samozřejmě záleží na tom, kde ta hvězdárna je umístěna. Hvězdárna Ondřejov je profesionální hvězdárna. Ta samozřejmě není určena úplně pro návštěvu lidí, aby se mohli pozorovat třeba 2 metrem, což je největší český dalekohled, mluvíme teda o průměru zrcadla, tak tam asi vás nepustí, aby se podívali na měsíc. Ale samozřejmě mají tam i jiný přístroje, kterými se můžete podívat, anebo navštívit nějakou jinou. Tak my můžeme, já bych právě ráda uvedla, bych vás na chviličku přerušila, protože já jsem se vydala na tu asi nejznámější a nejnavštěvovanější hvězdárnu v Praze na Petříně a tam jsem vyspovídala jednu z astronomek. Paní Majorová, já bych se chtěla zeptat, čím je právě vaše hvězdárna zajímavá a čím se třeba liší od ostatních hvězdáren? Takže naše hvězdárna má jednu velkou výhodu, že je uprostřed města, a jednu velikou nevýhodu, že je uprostřed města. Ta nevýhoda je samozřejmě v tom světelném znečištění. To znamená, že tady pozorovat nějaké vzdálenější objekty, slabší objekty je docela problém. A zase na druhou stranu jsme vlastně blízko lidem, takže my tady máme obrovskou návštěvnost a díky tomu jsme uspůsobili i naši otvírací dobu a nebojím se říct, že máme asi nejrozsáhlejší otvírací dobu na celém světě. Jak je vaše hvězdárna vybavená? Jaké máte dalekohledy? Takže my dalekohledů máme strašně moc. Spousta jich je mobilních, takže ty máme schovaný a když vyjíždíme na nějaké akce, tak je potom používáme. A co se týká dalekohledů tady v kopulích, je to zrcadlový dalekohled, meniskus Cassegrain, který je v západní kopuli. Tam s ním kolegové ukazují návštěvníkům hlavně ty objekty vzdálenějšího vesmíru. A potom tu máme takový stařičký, ale velice dobrý dalekohled, který mu říkáme Koenig, a ten je v hlavní kopuli. Tam k němu ještě jsou další dalekohledy na projekci slunce, pozorování třeba protuberancí erupcí a podobně. Pak jsou tu další dalekohledy ve východní kopuli, ale ty jsou určený pro odborné pozorování. Ale stejně musí být jasné nebe pro pozorování. Určitě. V okamžiku, kdy máme zataženo, tak máme smůlu, skrz to nevidí žádný dalekohled. Nejhorší jsou dny, kdy je vlastně běžnému návštěvníku připadá, že je docela jasno, jsou takový ty cyry, ale ty slabší objekty, které jsou nejvíc zajímavé, tak ty prostě nemáme šanci vidět. My máme otevřeno při jakémkoliv počasí. A jakmile je jasno, tak pozorujeme, pokud je zataženo, tak se snažíme i tak teda otevřít kopuli, ukázat návštěvníkům, jak ten dalekohled přibližuje, aby si dokázali udělat představu. Nejhorší je situace, když prší, tak potom samozřejmě jenom ukazujeme vybavení kopulí, povídáme k tomu, máme tady docela velkou výstavu. Takže, tak jsme si povídali s paní Majorovou ve Štefánikově observatoři v Praze. No a já bych se chtěla zeptat, byl jste, pane redaktore, teď dotaz na pana redaktora, na nějaké observatoři sledovat hvězdy? Byl jsem kdysi dávno, ještě jako dítě na základní škole,
Šimickém háji. Tam je taková menší rozhledna. Od té doby se, myslím, nebyl nikde. Já bych chtěla říct, pane redaktore, vy se můžete také obrátit na našeho hosta Zdeňka Bardona, pokud máte nějaké dotazy. A také samozřejmě i posluchači mají možnost nám poslat dotazy, a to na adresu studio@radioaplaus.com a nezapomeňte napsat 2P. Posloucháte 21. A teď už další písničku vám pustím. A tu jsem vybrala na přání našeho hosta a bude to George Ezra. Jedna dvacítka. Dvacáté první století. Posloucháte 21. Posloucháte pořad, který je tentokrát věnovaný dalekohledům a observatořím. A se mnou ve studiu jsou dva hosté, jak už jsem uváděla v předchozích vstupech, tak jsem velmi ráda, že k nám dorazil pan Zdeněk Bordon, který se astronomií zabývá a zajímají ho observatoře. Vy vlastně, pane Bordone, sestavujete ty observatoře, jestli jsem dobře pochopila. Je to tak? Ne, protože já se zabývám, ale to samozřejmě v rámci firmy, rekonstrukcema elektroniky a řídícíma systémama pro tyto observatoře. A jak jsem už říkal, tak vlastně tomu nepomohla náhoda, protože ta moje miniaturní Bačkorová observatoř, Bačkorová, protože se ovládá z pohodlí obýváků v Bačkorách, tak vzniknul název Bačkorová astronomie, vlastně zcela náhodou oslovil profesionální astronomy a pak už teda pod vlajkou firmy se nám podařilo vlastně automatizovat větší dalekohledy, mimochodem třeba ondřejovský 2 metry. Do této doby už jsme jich udělali 25. Jako není to zdroj ani tak peněz, jako není to ani business plán, protože observatoří je velice málo a je to velmi náročná práce pro všechny kolegy, kteří se na tom podílejí, protože jdeme do rizika, kdy vlastně oživujeme v fúzovkách mrtvoly. Myslím technický mrtvoly. A ty dalekohledy mnohdy stojí, a takže je uvízt znova do chodu není úplně tak jednoduchý. Ale předpokládám, že to všechno byla velmi drahá technika, takže se vyplatí, jak jste říkal, je oživit. Čili doplňujete nové prvky toho, té nové techniky k té staré. Dá se to propojit takovýmto způsobem? Určitě ano. Já ještě před několika, já vám řeknu takovou historku. Před několika lety jsem byl na observatoři La Silla v Chile, v Atacamě. To je observatoř Evropské jižní observatoře. Je to nejstarší observatoř a tehdy se tam mluvilo o tom, že se ta observatoř uzavře, protože se staví extrémně extra large teleskop, extrémně velký dalekohled, na který jsou potřeba obrovské finance, a že tato observatoř už má malé dalekohledy, takže se uzavře. Já jsem se při 14 dní vrátil z observatoře, byl jsem tam opět a musím říct, že mě potěšilo, že tomu tak není, a naopak všechny, téměř už všechny ty vlastně odstavené dalekohledy menších průměrů se znovu oživují, protože mají své využití. Protože jeden velký dalekohled znamená jeden astronom. Více jich do toho koukat nemůže. Ono teda dneska se samozřejmě astronom do dalekohledu nekouká, protože tam jsou přístroje elektronické, takže to je kolem zpracování. Ale využívají se i menší přístroje, které rozpracovávají vlastně ty vědecké výsledky z těch velkých. Takže to je potěšující, takže i menší přístroje mají šanci. A já, když jsem se s vámi bavila o těch vašich cestách, vy hodně cestujete, a právě to Chile, to jste navštívil mnohokrát, vy jste mi vyprávěl, jak vlastně to tam funguje. Proč zrovna Chile bylo vybráno jako místo pro, vhodné místo pro observatoře?
Tak cesta do Chile je dlouhá z Prahy, samozřejmě. Je to 17 hodin čistého času v letadle a pak 180 km autobusem, než se dostane člověk na místo. Poušť Atacama je nejsušší místo na planetě. Já před 14 dníma tam byla vlhkost 8%. Já už jsem tam byl mnohokrát, zažil jsem dokonce i 3%. Je to nejsušší místo, tím pádem je vysoko, a to místo je vysoko v horách, ten vzduch je křišťálový, čistý a průhledný. Takže ani třeba prach při nějakém větru, nebo to ona jenom to se není, přežene ona a ona to není ta poušť z té televize, ta saharská s tím pískem, ona je to poušť kamenitá, takže paradoxně, i když fouká velký vítr, samozřejmě na Lasia fouká třeba i 150 km hodině, tak se nepráší, anebo se práší hrozně málo. Všechen ten prach už to sfouklo. Je to dost možný, že to sfouklo. Ale samozřejmě tohleto místo je asi naprosto nejdokonalější místo pro astronomické pozorování na světě. Nicméně není vhodné na to tam třeba žít dlouhodobě a pracovat dlouhodobě, jste říkal. Ono je na... Ta observatoř má několik jaksi, takových pravidel pro normálního návštěvníka. Neměly by tam být člověk díl než 14 dní, protože samozřejmě ta nízká vlhkost má dopady na člověka, na dýchání, na kůži a tak dále. Takže je vhodný se sprchovat samozřejmě nejenom kvůli hygieně, ale kvůli tomu, aby se člověk jaksi navlhčil. Je potřeba hodně pít jako vodu. A trpí oči a tak dále. Navíc třeba takový paradox, že všechno, co je z umělý hmoty, myslím, jako oblečení, se nabíjí statickým nábojem, takže třeba v posteli přejdete rukou po dece a vidíte vlastně téměř Eliášův oheň, protože všude srší výboje. Aha. A není to třeba, že to není vhodné pro nás, Evropany, protože žijeme v jiném prostředí? Jak to snášejí ti místní obyvatele? Když zapíchneme kružítko do observatoře Lasia a uděláme kolečko, řekněme 50 kilometrů, tak tam není živá duše. Jsou tam kondoři, lišky, tarantule, lamy a to je asi všechno. Tam lidi nežijou. Tam se prostě žít nedá, protože tam není voda. Jste mluvil o těch tarantulích, nebál jste se jich? No, mám takových pár historek. My jsme rekonstruovali dánský 1,5metrový dalekohled, tak jsme jeden exemplář objevili vyhřívající se na procesoru, protože tam bylo teplo. A evidentně se mu nelíbilo, že ztratil domeček. Pak kolega mě říkal, že jednou si přines v rukávu až na pokoj. A já teď při 14 dníma jsem nechal svůj fotografický kufr pod stojanem a odjel jsem si do té jídelny na kafe a na píce. A když jsem se vrátil, zvednul jsem ten kufr, tak pod tím byla asi 8-centimetrová tarantule, takže jsem měl malý infarkt. To by se vám nestalo, že si přivezete takovýto dáreček domů? No, z toho jsem byl nejvíc vyděšený, ani ne tak domů, jako že si ho přinesu až na pokoj. Jo. No, posloucháte 21, posloucháte díl, který je věnovaný astronomii a posloucháte Zdeňka Bardona. Já vám děkuji. Pokud vy posluchači Rádia Aplaus máte dotazy na našeho hosta i na redaktora, který napsal článek o dalekohledech, tak nám napište na studio@radioaplaus. Jinak už je tady čas na další písničku. A tu jsem vybrala ve spojitosti s vesmírem a je to z gravitace. Poslouchejte. Jedna dvacítka. První století. Tak to byla krásná hudba z filmu Gravitace. Možná pamatujete americko-britský film režiséra Alfonsa Cuarona z roku 2013, kde v hlavních rolích hrála Sandra Bullock a George Clooney. Posloucháte 21, posloucháte pořad, který je věnovaný astronomii a je věnovaný dalekohledům. A já zpovídám našeho hosta Zdeňka Bardona, který je amatérským astronomem, ale je také
astrofotografem. Jak jste se, pane Bardone, jak jste se dostal k fotografování? Bylo to jenom, že jste si vzal fotoaparát a začal jste fotografovat, co vidíte, nebo v tom bylo něco víc? No takhle to samozřejmě nebylo. Bylo to, když už jsem měl ten dalekohled, o kterém jsem před chvílí mluvil, a díval jsem se na planety a na ty objekty vzdáleného vesmíru, tak mě napadlo, že by bylo fajn si je zachytit, jako vyfotit. A přes ty pokusy, já jsem ještě pamětník skleněných desek fotografických, přes film a plochý film, samozřejmě kinofilm, jsem se dopracoval k elektronickému fotografování, to známe, jako dneska máme všichni mobilu, tak v podstatě to je to samé. A to vznikla tato vášeň. A v podstatě jde o to, že vesmír je krásný a barevný, to je sice klišé, ale představte si, že vypnete, já myslím, že jako astrofotografie je taková archeologie světla. Představte si, že vypnete vesmír, máte doma vypínač, uděláte cvak. Co se stane? Za 8 minut zhasne slunce, za vteřinu měsíc. Pak zhasínají planety, mimo Jupiteru a Saturnu teda. Pak bude trvat 4 roky, než zhasne Kentaury, trojhvězda, Proxima, Alfa, Beta. Pak budou ty hvězdy umírat desetiletí. No jo, ale poslední, ale třeba mlhovina v Andromedě, což je největší galaxie, viditelná okem, na Šumavě třeba například ještě, ta zhasne až za 2,5 milionu roků. Takže to, co dneska vyfotím, vzniklo v době, kdy vznikal druh Homo. Kdy vznikal člověk. Je to 2,6 milionu let. Je to ze stejné doby. To je pravda a těžko se to dá vůbec představit. Tak to je jenom takový jako příklad, jako že vlastně my chytáme světlo, které odešlo odtamtud před 2,5 milionama roků. Tak to se přiznám, že jsem vlastně k tomu fotografování z mého hlediska měla úplně jiný přístup. Já jsem myslela, že to je spíš vědecký váš přístup. Je to zachycení okamžiku, je to stejně jako civilní. A nebo umělecký, jakože to cítíte, že to je tak krásný, že to musíte zachytit. Určitě, protože jsou obrázky, které rozněžní i nejzatvrzelejší duše, si myslím snad, astronomicky určitě. A jako je to krásný samozřejmě, ale jako dá se do toho položit i tento rozměr. Prostě zachycení okamžiku. A je to i takové to dobrodružství toho fotografování, toho okamžiku toho fotografování? Je, musíte se o to zasloužit. Prostě je potřeba do toho investovat, vzít foťák a udělat cvak, tak to teda ne. To nedopadne dobře. Možná, že někdo je takový borec, že to dokáže, já ne. A je potřeba do toho investovat spousty času, je potřeba nějaké vědomosti. A trpělivost. Ano, obří trpělivost. Ono se to nepovede totiž prvním výstřelem. Kdy jste vlastně poprvé, já vím, že některé vaše fotografie se opravdu dostaly do světa a kolem celého světa, kdy se vám poprvé podařilo udělat takovou fotografii, kterou jste mohl nabídnout někam dál? Vytvořil jste ji nejenom pro sebe, pro své potěšení, ale použil jste ji, poslal jste ji dál. I víte, já nejsem člověk, který obesílá úplně všechny soutěže, protože na to nemám čas a jako stále pochybuju o tom, jestli moje fotografie jsou tak dokonalý, ale já jsem asi dítě štěstěný a prostě náhody, takže moje první fotografie, která byla opravdu legendou, byla naprostá náhoda. Vyfotil jsem si ji na La Silla, byla to mléčná dráha nad dánským dalekohledem. Poslal jsem ji do Dánska panu profesorovi, jenom tak prostě z prostý jenom mu říct, prostě ano, na dalekohledy je mlečná dráha a on mě napsal, já jsem tady 30 let sloužil, mám k tomu velmi vřelý vztah a já vůbec netušil, že on uzavírá vědeckou práci po 15 letech a ten tu fotografii tam přiloží jako průvodní. To je krásný. A jednoho dne jsem otevřel maily a najednou mě tam začaly naskakovat maily z Japonska, z Nového Zelandu, z Austrálie, z Ameriky, ze všech. A teď všichni mě žádali o to svolení nějaký publikování fotky. Jak jsem říkal, zbláznili se. A až jeden přítel ze San Francisca mi napsal, Zdenku, víš o tom, že tvoje fotka je tady ve všech novinách. Říkám, jaká fotka? Říká, no mlečná dráha nad dánským dalekohledem. Pak mě teprve docvaklo, že pan profesor ji použil v průvodním článku, který se jmenoval Biliony světů. On vám to neprozradil. On nám mě to neřekl samozřejmě, takže to nebyl cíl. A ta fotka byla třeba
třeba fotografií v týdne v Telegrafu britským, byla v The Guardian asi čtvrtá. Přede mnou byl Kim Jong-un na třetím místě, to tě trochu rozčililo, ale to je samozřejmě legrace, ale dostala se do všech možných médií po celém světě, do australské televize třeba, já nevím, kde všude, prostě všude. Takže to byla náhoda. A teď mi řekněte, to fotografování jakoby přes fotoaparát, nebo je to fotoaparát propojený s tím dalekohledem, nebo jak to funguje? Já už mám teď čtvrtou observatoř, kterou to je taková legrace, to je kufr. Protože za tmou se musí jezdit, bohužel. Nejtemnější místo, všechny nás otravuje světelné znečištění. Bohužel v Praze je to asi nejhorší, ono Hradci to není o nic lepší. Vidíte už jenom slunce, měsíc, Venuši, Jupiter, Saturn, a tím to skončilo. Velký vůz. No, s trochu fantazie. Ono totiž rozdíl, všichni známe souhvězdí Orion, že jo, Lovec, to je takový ty tři, jak má ten pás, všichni to skoro víme. A všichni víme, nebo myslíme si, že to je jenom těch základních asi 7 hvězd, ale přijedete do Chile, na La Silla, a to souhvězdí nenajdete. Za prvé proto, nebo nenajdete, skoro ho nenajdete, to je samozřejmě přenesený, protože okolo se rozsvítí tisíce dalších hvězd a ty jasný v tom pohasnou. Vy jste mluvil o nějakém velmi vysokém počtu těch hvězd, jak vás to překvapilo v tom? Ano, v Čechách se odhaduje, že je možný vidět tam, kde je skutečná tma, to je podle mě už jenom bohužel ta Šumava, je asi tak 1500 hvězd je možný vidět při dobré konstelaci, když nesvítí měsíc teda samozřejmě. Ale v Atakamě je možné jich vidět až 6000. To je místo, kde Mléčná dráha vrhá stín. To zní jako legrace, není to legrace, vzniklo to... Pozvánka cestovní kancelář. Tak, já když jsem přijel poprvé na La Silla v roce 2011, tak tam ležel letáček v pokoji a bylo napsáno, vítejte na místě, kde Mléčná dráha vrhá stín. A říkám, no to určitě, ten marketing je úplně všude, to je naprostý nesmysl. A byl jsem tam za půl roku znova a v noci jsem fotografoval asi po hodině a půl venku, když si ty oči zvykly, tak a zrovna střed Mléčné dráhy, to jádro, vlastně galaktickým, jsem měl tak pěkně skoro nad hlavou, tak jsem koukal na ten stativ a najednou říkám, Ježíši, já vidím stín, oni opravdu nelhali, fakt to tak je. Je samozřejmě slabounký, velmi slabounký stín, ale prostě je to tak. Takže v tom je ten podstatný rozdíl. Takže v tom je to kouzlo astronomie. A já vám určitě přeju, aby se vám dařilo jako astronomovi, i jako technikovi, i jako fotografovi, protože vy jste mi ukazoval, ty fotografie jsou teda na můj vkus úžasný, úžasný. Já, kdybych měla větší byt, tak už si hned objednávám nějaký velký obraz, který bych si pověsila a představovala bych si, že koukám na to krásné nebe, to krásné barevné noční nebe. Posloucháte rádio Aplaus, posloucháte 21. a já zde zpovídám pana Zdeňka Bardona a teď už si pustíme další skladbu a zase jsem ji tematicky vybrala, je to skladba z filmu a to z filmu Marťan amerického filmu z roku 2015. Jedna dvacítka. Tak, posloucháte i dále naši 21. náš další díl 21. pořadu, který vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století. A kromě Zdeňka Bardona je tu se mnou samozřejmě i redaktor Pavel Polcar. A já bych se ho chtěla zeptat, vy tam píšete v tom článku, který je tématem měsíce, píšete i o největším dalekohledu ve vesmíru, o který se jedná? Tak je to vlastně nejznámější vesmírný teleskop, jmenuje se Hubble, neboli Hubble vesmírný teleskop. A zajímavé na něm je, že je ve vesmíru už téměř 30 let. Vypuštěn byl v roce 1990 na oběžnou dráhu, tenkrát dopravil raketoplán Discovery. A za tu svoji dlouhou životní pouť vlastně přinesl lidem mnoho
užitku, protože jim dokázal poskytnout různé pohledy na vesmír, které by jinak nezískali. No a já bych se k tomu chtěla teď zeptat pana Zdeňka Bardona. Myslíte, že je budoucnost v tom výzkumu, průzkumu vesmíru právě v těch jako satelitních dalekohledech, nebo mají větší šanci ty dalekohledy, které jsou instalovány v těch observatořích na zemském povrchu? Já myslím, že trošku problém je v tom dostat do vesmíru dostatečně velký dalekohled kvůli své hmotnosti samozřejmě. Hubble jistě odvedl skvělou práci a teď bude James Webb, myslím, který má vypustit asi 2020, myslím, že mají neoběžnou dráhu a ten se neustále ladí, protože samozřejmě, jak to jednou odletí, tak už nemáte šanci si na to šáhnout. Nicméně během života Hubble technologie postoupily tak daleko, že dneska jsme vlastně díky technologiím adaptivních a aktivní optiky schopni eliminovat chvění atmosféry, což je největší nepřítel astronomie. A to mě docela překvapujete. Já jsem myslela, že ten vesmír tam žádný, jakoby, když tam nic není. Já myslel ty pozemní. Já jsem vás nerozuměl. A tím pádem na Zemi jdou postavit za mnohem menší peníze, mnohem větší přístroje, protože ten Hubble stál neuvěřitelný balík, to jako jsou miliardy. A dneska se vlastně staví ten extrémně velký dalekohled, který už se pomalu staví a je bude umístěn v chilské poušti Atacama, nedaleko observatoře Paranal. A jeho zrcadlo, který je segmentový, bude mít průměr 39 metrů. Kopule bude mít 78 metrů na 6,5 tisíce tun a spotřebu 5 MW elektřiny. Teď si představte, že je v kopule nad fotbalovým stadionem a celé se to otáčí. A vevnitř je takhle obří stroj, který pravděpodobně bude schopen dohlédnout až asi na začátek vesmíru. Tak přes všecku tu technickou miniaturizaci, tak naopak na výzkum vesmíru musíme zvětšovat. Musíme, protože samozřejmě i pro toho astrofotografa malýho, jako jsem já, čím lepší optika, čím větší průměry, tím více světla. Jde o to zachytit více světla. A více světla zachytíte velkou plochou. Takže proto se musí ty dalekohledy zvětšovat. Nic to nenahradí, prostě je potřeba zvětšit plochu. Teď mě ještě napadlo, co všechno vlastně je vidět, protože já jsem se vás snad i předtím ptala, jestli je vlastně vidět ta černá díra. Teď v poslední době se mluvilo o tom, že vlastně byla objevená, vyfotografovaná nebo nějakým způsobem zobrazená černá díra. Jsou černé díry vidět přes dalekohledy? No, já nejsem si úplně jistý, jestli na to jsem schopen kvalifikovaně odpovědět. Nicméně to, co proběhlo jako mediální smršť kolem vlastně ty fotografie, tak ona to vlastně není fotografie optická, ale je to radiová. Ta dáma, která to vymyslela, která je naprostý genius, protože spojila ty radioteleskopy, velký radioteleskopy po celé zeměkouli, udělali z toho obrovský interferometr. A oni to museli ty krabice s těma informacema opravdu fyzicky převíst, že to byl takový objem dat, že to nešlo převíst přes žádné spojení, žádný internet by to neutáhnul. Já jsem to nebyla to asi jednoduchá práce, tak bylo to naprosto geniální. Ten snímek je vlastně převeden do viditelného světla, vypadá famózně, takže možná, že jako správně učebnicově černá díra není vidět, proto to je černá, protože požírá elektromagnetický záření světlo. Ne, ale protože je to obří magnet, který požírá vlastně úplně všechno, co je v okolí, světlo, elektromagnetické záření, tak světlo je elektromagnetické záření. Ale možná, že nějaký doprovodní jevy, které se odehrávají kolem ty černé díry, možná, že viditelný budou. Ale to je taková moje jenom čistě teoretická úvaha. A teď se zeptám úplně z jiného soudku. Věříte, že se někdy podaří objevit ve vesmíru také další život? Můj soukromý názor. Myslím si, že to je otázka času a doufám, že ne. Protože víte, co udělal Cortés s Indiánama v Jižní Americe? Takhle bychom mohli dopadnout taky. Tak to je pravda.
Nicméně ten pohled z toho vesmíru, já si říkám, proč si lidé neuvědomí, že život na naší planetě je taková úžasná vlastně anomálie. A my si to nedokážeme si toho vážit. My si to tady ten náš domov, tu naši planetku nějakým způsobem pořád ničíme a špiníme a kazíme. A tak si myslím, že právě z toho hlediska z té astronomie by lidé měli pochopit, že je to něco tak unikátního, že by si toho měli tak vážit. A pořád to nemůžu najít. Pořád slyším o těch hrůzách, jak se lidi zabíjejí. Vidíte tu astronomii taky jako vlastně možnost, jak dát lidem najevo, že by se měli zamyslet nad tou jedinečností života? Já myslím, že v tom je i smysl ty popularizace, jak si těm lidem ukazovat vesmír a říct, podívejte se, my nevidíme v Hradci Králové nic jiného než ty čtyři objekty a co kdyby jsme svítili na zem třeba. Já mám zážitek z Mnichova, jako z německého Mnichova, byl jsem jednou, tam je observatoř v prostředku města. Vyjedete nahoru na budovu bývalé Říšské banky, nahoře je observatoř, taková teda pro lidi samozřejmě, ne vědecká. Tam je vidět Mléčná dráha. Mnichov je milion lidí, ne 100 tisíc jako Hradec Králové, milion. A svítí se dole, já taky chci z hospody nezabít se na chodníku, že jo, samozřejmě. To není výzva přestat svítit, ale svítit na zem, ne nahoru, na zem. Omezit světelné znečištění, aby prostě teď je to radost se podívat. Já myslím, a jak je to možné? Jako co tomu brání, aby se omezilo toto? Když říkáte, že to jde v Mnichově, tak co bychom měli udělat tady v Praze, aby se to změnilo? Vypnout billboardy třeba. A to je pravda. To je první, mostu a ono to svítí přes celou Prahu. A tak dále. Já samozřejmě nejsem na to expert, ale jako teď to svítí, že já myslím, že je to i pro spaní. Jako doporučuju, stačí jednoduchá věc. My jsme doma udělali to, že jsme si koupili neprůsvitný rolety a spí se daleko lépe. Je to lepší, než se spát nějakýma chemickýma produktama. Jednou jsem byl v Pompejích a tam jsme procházeli ty Pompeje a ta průvodkyně říkala, víte, tady byla ložnice, ty neměla okna. Já říkám, a proč ne? No, aby byla tma. Já říkám, víte, elektrika nebyla, ne? No ne, to všechny ložnice neměly okna, byla tady tma, aby se jim lepší spalo. V Pompejích, 2000 let před náma. Měli čistší vzduch. To taky. Nechtěli si svítit, protože chtěli spát ve tmě. Ve tmě se spí samozřejmě podstatně lépe. Tak to říká Zdeněk Bardon a posloucháte 21. A my už za chviličku budeme mít úplně poslední vstup a teď vám pustím také poslední písničku, které jsem pro vás připravila. Jedna dvacítka. 21. století. Tak máme tu poslední vstup naší 21. Ve studiu jsou se mnou Zdeněk Bardon, amatérský astronom a také astrofotograf a zároveň je tu se mnou redaktor časopisu 21. století Pavel Polcar. No a my jsme se dostali do té úplně poslední části, které si řekneme, když by někomu učarovala astronomie, chci se zeptat, co s tím, kde se dá věnovat té astronomii, kde se dá studovat, jak se vybavit na taková pozorování, co byste doporučil, pane Bardone? Tak pokud se bavíme o dětských letech, tak samozřejmě jsou astronomické kroužky, které já myslím, že jich je po Čechách docela dost. Většinou jsou u nějaké hvězdárny, kde se děti vlastně ponoří do tajů vlastně astronomie a z nich se můžou rekrutovat samozřejmě i astrofotografové. Štefánikova hvězdárna nabízí kroužky. Určitě Hradec Králové, Úpice, jako je jich určitě hodně, já nechci jmenovat, protože bych určitě někoho zapomněl, ale co je takový vrcholný podnik, na který já jsem vždycky jezdil jako kluk a byl jsem z toho nadšený, je astronomická expedice na hvězdárně v Úpici.
ta už oslavila svůj 60. ročník. Prošli tím snad všichni profesionální čeští astronomové i amatéři, takže vlastně my se všichni známe odtamtud. A tam je jaksi kurz 14 denní, který se zabývá celou škálou, celým vířem činností v astronomii, pozorování, fotografováním a tak dále. Jak se vybavit? Dneska není problémem digitální zrcadlovku. Mobilní telefon, víte, já vím, že dneska do mobilních telefonů, ano, zatmění z měsíce můžu vyfotit přes dalekohled za okulárem, to jde, ale fotit hluboký vesmír, to nejde, nebo nevypadá to úplně nejlépe. Dá se koupit zrcadlovky, které jsou i po bazarech, jsou stále funkční. A pak samozřejmě je to otázka optiky. Platí a platit bude, že čím lepší optika, tím lepší výsledky. Takže tím dražší. Samozřejmě, je to otázka všechno financí, ale já jsem začínal s brýlema. A k tomu objektivu Zeiss jsem se dopracoval až skoro těsně před penzí. Takže tou hlavní podmínkou je nadšení. Ano, to je hlavní koření a hlavní urychlovač nadšení. A trpělivost. A víra. Optimismus, že to k něčemu přivede a že to bude užitečné. Já myslím, že to, když člověk s tím začne, že ho to pohltí. Že ho to pohltí, natchne a nepustí, chytne a nepustí. Tak, jako mě to teda pohltilo úplně totálně. Tak a já teď už předám slovo panu redaktorovi Pavlu Polcarovi, protože už je čas představit další vydání časopisu 21. století, to už bude červnové. Tak co všechno bude, pane redaktore, v tom novém časopise? Takže v dalším, jak říkáte, červeném čísle se čtenáři mohou těšit na články, jako je například, kdy vybuchne supervulkán, nebo jaká je budoucnost kolejí, či zda je četba knih ozdravnou kůrou. Ve speciálu budou tentokrát politické procesy 50. let, ale to hlavní, co asi zajímá naše posluchače, téma je měsíce. Téma měsíce. Příští téma měsíce má na starosti kolegyně redaktorka Dagmar Garciová a bude o zvířátkách. Nicméně nebude úplně pozitivní, půjde o nejohroženější živočichy planety Země a červenou knihu. Takže budeme hledat způsoby, jak zachránit ta zvířata, která jsou ohrožena. Dalo by se tak říci. Tak náš pořad 21. se nachýlil už ke svému konci, tak já bych chtěla poděkovat svým hostům, kteří jsou se mnou ve studiu. Já bych chtěla hlavně poděkovat panu Zdeňku Bardonovi, že k nám přijel až z Hradce a teď vás čeká cesta zpátky. Takže vám přeju příjemnou a ničím jaksi nenarušenou cestu. Já bych chtěl také poděkovat nejenom za pozvání, a chtěl bych vám všem, a především posluchačům, popřát jasné nebe, to říkají astronomové. Krásné přání, jasné nebe a jasná rozhodnutí, která povedou k tomu, že tady na světě bude dobře. A já také děkuji panu redaktoru Pavlu Polcarovi za návštěvu a budu se těšit příště, až zase napíšete. Už chystáte nějaké téma měsíce? Mám už připravené, ano. A nebudeme prozrazovat zatím. Tímto bych také chtěla poděkovat panu inženýrovi Švejdovi za příspěvek, panu inženýrovi Švejdovi z Národního technického muzea v Praze a zároveň i astronomce paní Jindřišce Majerové ze Štefánikovy hvězdárny. No a kdy se vysílá 21, tak naše reprízy můžete slyšet vždy od 21 hodin, proto jsme 21, a to ve čtvrtek jako dnes a v sobotu vždy od 21 hodin. No a to dnešní vysílání pro vás připravovala Ilona Včalová, takže vám všem posluchačům přejeme hezký večer, hezký poslech, mějte se pěkně, naschledanou. Dvacáté první století.